Dobré ráno, milí posluchači. Vítám vás na naší radiové stanici Země a přeji vám hezký den za doprovodu Simony Millerové. Dnešní dopolední zpravodajství začneme zprávami z domova a ze světa. Máme tady pozitivní zprávy v rámci toho, že transformace covidem zasahuje už většinu populace a moudrost a láska se rozšiřuje. Proto máme povolené šíření této nákazy ve dne i v noci. Další doporučení je, abyste venčili své psy nejen 500 metrů, ale i dále a nejlépe několikrát za den. Povinně prosíme, abyste na ulici nosili svoji pravou tvář. Ohledně sportovních událostí tady máme házení okem a házení zadkem, které je zatím ve prospěch žen 1-0, ale uvidíme, jak se to vyvine. Ministr zdravotnictví upozorňuje, že emoce jsou nakažlivé a proto je dobře, když se pokusíte usmát se několikrát za den nebo drcnout do někoho, koho máte ve své blízkosti. Galaktická unie bude mít dnes odpoledne zasedání týkající se nových pravidel svobody, kontaktů, sdílení, pracovních a rodinných povinností. S výsledky vás potom budeme seznamovat. Karmická vláda vypisuje konkurs na ministra upřímného chování. Hlásit se můžete ze všech vrstev populace. Dopravní situace je příznivá. Přesto buďte opatrní, protože na cestách nového sdílení se můžete dostat na nečekané křižovatky a kruhové objezdy. Krásný den vám na radiové stanici Země přeje Simona Millerová.